Tak se připravíme, prosím ve studiu klid, ten poslední obraz povězte rychle, hoši, ať to dlouho netrvá. Kameramani, Frede, vítám tě, kameramani. Díky, ahoj. Sluchátka si vemte. Tak, děkuju. Můžeme, Honzo? Ano, můžeme. Prosil bych znělku. Znělka hudebního studia M vás dnes vítá na začátku pořadu, který má název Melodie pro dlouhé večery a který má zároveň podtitul Příloha hudebního studia M. A ostatní vám řeknu až po první skladbě. Se dá malovat, a to velice pěkně a působivě. Duke Ellington vytvořil portrét Berta Williamse a na klavír nám jej představil Rudolf Rockl. Ellingtonova skladba tak stylově otevřela koncert studiového orchestru Václava Kozla a také přátelské posezení s našimi výtvarnými hosty, kteří svými grafikami, kresbami, malbami, plastikami i šperky pravidelně zdobí naše hudební studio M. Tohle M v kroužku, které znáte z našich pořadů, to znamená muziku, znamená to mládí a v souvislostech studia M to znamená také malování.
K výtvarníkům jsme byli ve studiu M trošičku skoupí, tam se omezujeme z časových důvodů jen na stručné představení a pak na prolnutí některých jejich prací a dnes to chceme naším pořadem napravit. Takže v té úvodní skladbě jsme si prohlédli obrazy hned dvou našich přátel výtvarných, Vojtěcha Kolaříka a Rastislava Michala. Jméno Vojty Kolaříka je nerozlučně spjato s celým naším studiem M, vždyť Vojta je autorem celého prostředí studia M, je výtvarníkem našeho pořadu a konečně i výtvarníkem při tom dnešním natáčení při pořadu Melodie pro dlouhé večery. Vojta je nadšeným jazzmanem a musím prozradit, že jsme spoluhráči v jedné amatérské swingové kapele, která se jmenuje Amok Band. Vojta hraje na kontrabas a je snad symbolické, že proto věnoval řadu svých obrazů památce předčasně zesnulého legendárního kontrabasisty, jazzmana, kamaráda Luďka Hulana. V té prvé skladbě jsme si prohlédli i obrazy Rastislava Michala. Kdybych měl o vás velice telegraficky a stručně říci, tak vím, že se věnujete malbě, grafice, ilustracím, že jste ilustroval přes 50 knih a za to jste získal právem řadu ocenění doma i v zahraničí. Čím byste svůj portrét sám ještě doplnil? Mně se líbí, jak jste vtěsnal do dvou vět 30 let výtvarné práce, takže bych to stručně doplnil asi v tom smyslu, že maluji figurální kompozice, portréty žen a občas si také rád namaluji někoho, ke kterému mám určitý vztah. V současné době pracuji na podobizně profesora doktora Václava Holzknechta, kterého znáte z pořadu z roku české hudby i zde v televizi. A nyní jsem vám ale přinesl ukázat do studia portrét národního umělce profesora Jana Baucha. Prosím vás, jaký je to pocit portrétovat takovou výjimečnou osobnost? Řekl bych, že setkání s panem profesorem patří opravdu k mým velkým životním zážitkům, protože on je vlastně veliká zakladatelská postava českého výtvarného umění. Vždyť on byl přítelem Rudolfa Kremličky a dnes obrazy národního umělce Jana Baucha visí ve všech předních galeriích. A když jsem tento portrét maloval, tak jsem usiloval o určitý dialog mezi tvůrcem, mezi plátnem. Chtěl jsem malíře zobrazit bez oné pozlátky, řekl bych spíš v jeho lidské veliké osamocenosti. O tom, jestli se mi to povedlo, musí v podstatě divák rozhodnout, porozumět malíři a pomalovanému plátnu. Děkuju. A já teď poprosím o intimní osvětlení, poslechneme si další melodii a v ní si prohlédneme grafiky dalšího hosta, Daniely Havlíčkové. Thank you.
Tak si myslím, že melodie, která právě dozněla si sloutkami, Daniely Havlíčkové výborně rozuměla. Jeden katalog z jedné Danieliny výstavy praví, že Daniela Havlíčková vystudovala střední uměleckou-průmyslovou školu. V Praze a vysokou školu uměleckou-průmyslovou u profesorů Františka Muziky, Jiřího Trnky a Zinka Sklenáře. To jsou tedy jména, to jsou výtvarné pojmy. Troje hvězdí. Samozřejmě se nabízí okamžitě myšlenka Jiří Trnka, tvoje loutky, čili je tady velice silné ovlivnění. To znamená, že musíš mít, Danielu, velký zájem o divadlo, je to tak? Musím přiznat, že odjakživa, nebo vlastně hrozně dlouho, jsem byla nadšený divadelní divák, ale jestli myslíš speciálně můj cyklus loutky, který jsem přinesla, tak ten začal vznikat loni prakticky na základě roku Českého divadla, který loni probíhal. Já jsem tehdy měla velmi silný pocit, že přišel můj čas, abych se vyznala ze své lásky k divadlu, abych se nějak projevila. A chtěla jsem na to i tak nějak jako po žensku, od lesa trošku jinak. Nechtěla jsem dělat třeba kresbu Národního divadla nebo něco podobného. Chtěla jsem na to jít nějakým svým vlastním způsobem a i když jsem zpočátku koketovala s tím, že budu dělat portréty slavných divadelních osobností, které třeba sama některé dobře znám nebo kterých si velmi vážím, a nakonec mě napadlo na to jít přes loutky. Začala jsem se o ně hluboce zajímat, scháněla jsem publikace, fotografie starých loutek ještě z doby Matěje Kopeckého. Chodila jsem do divadelka Říše loutek, kde mě nechali hodiny a hodiny kreslit studie starých loutek. A začala jsem si uvědomovat, jak vlastně loutka jako první nebo prapůvod divadelního dění, jaký má předem určený charakter. Přestože nemá proměnlivý výraz v obličeji, tak tím, jak je loutka vybavena výtvarně, je vlastně její charakter dán. Kašpárek je tady od toho, aby rozdával veselí, radost, eventuálně trošku škodolibosti. Voják, který drží zbraně, buď rytíř, anebo voják. A král je od toho, aby vládnul. A smrtka, to je prostě smrtka, která nešetří ani ty, které mají hodně, ale ani toho, který nemá nic. A tehdy mě napadlo vlastně formou loutek začít povídat o nás, o životě, o lidech. Že vlastně v každém z nás je kousek Kašpárka, kousek Fausta. Všichni bychom jistě chtěli vědět to, co věděl Faust. Někteří jsme chudí, někteří jsme bohatí, někteří máme to, někteří ono. A měli bychom být takoví anebo jináci. A začal mě z toho vlastně vznikat cyklus povídání o životě, o lidech. Kreslím ticho noc a blues, to se k tvým očím nejvíc hodí. Noční trať pro velký vůz, ty ledový pohled máš a vzdálená zůstáváš. Kreslím bílou zeď a dům, kde se moje touha skrývá. Kreslím rýmy básníků, ty ledový pohled máš a vzdálená zůstává. Lékaře srdcí zavolám, jen já sám, sám, jen sám. A to, že se v tobě nevyznám, jen já sám, sám, jen sám, sám, jen sám.
znamená, zůstáváš. Lékař ze srdcí zavolá jen já sám jen sám. A to, že se v tobě nevyznám, jen já sám, sám jen sám, sám jen sám. Kreslím bledý kraj a jdu. Da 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 da. Kreslím bledý kraj a jdu. Byla melodie z repertoáru Nezapomenutelných Beatles s českým textem Antonína Linharta, Kresli ticho, čili tematicky vlastně spadající do toho našeho dnešního setkání, kterou nám zaspíval Karel Černoch. Musím se přiznat, že vám vlastně závidím, protože když se člověk projde mezi těmi vašimi obrazy, tak se najednou octne v úplně jiném světě, v takovém vlastně, který vidíte jenom vy. Já se domnívám, pane Černoch, že nám nemáte co závidět. Můžu vám říct za sebe, že já například bych ze sebe nevypravil hoří a ty zlegrace. Se svým hlasem, byť ho poslouchám. Ale zase na druhou stranu, my jako výtvarníci potřebujeme vás jako zpěváky, hudebníky k tomu, aby jsme měli při své práci pohodu, klid, příjemnou atmosféru. Jo. Určitě. No já děkuju za to, že tady vznikl takový improvizovaný rozhovor už snad proto, že ta tréma, o které jste mluvili v začátku, že vás bude svazovat při vašich mluvních projevech, snad je dávno pryč. Takže já můžu představit dalšího hosta, kterým je Zdena Marie Nováková. Zdena Marie Nováková je povoláním architektka a zároveň je také malířkou. My jsme se domluvili, že si sebou přinesete obraz, ke kterému máte takový nejniternější vztah. Co nám k němu můžete říct? Je to obraz, kterému říkám odkaz minulosti. Je to vlastně začátek malého cyklu, který bych chtěla namalovat a ve kterém bych chtěla postihnout, jak se k nám minulost vrací prostřednictvím našich snů, vzpomínek a asociací. Thank you.
Mirka Věrčáková je právě naší jedinou tvořící výtvarnicí, takže ji nebudu rušit rozhovorem, alespoň zacituji dopis, který nám napsala. Lámala jsem si hlavu všelijakými příběhy ze svého malířského života. Různé historky, které mne napadaly, zas postupně odpadaly, a to z toho důvodu, že se mi počínají zdát odvážnější před společností, jako je široká televizní divácká obec. Asi tak. Leč napadlo mě, že bych mohla docela krátce pohovořit na téma spojení textu a maleb v mých obrazech. Domnívám se, když se tak zamyslím, že moje dílo jest jakousi takovou nemocí z povolání. Začala jsem totiž podobně jako Walt Disney před 15 lety dělat filmové titulky. A jak jsem tak spočítala, k dnešnímu dní je jich pouze v černobílém provedení 6000 kusů. Jednotlivých písmen je v průměru 250 000. A napadlo mě, ohledajíce se naspět, že pro mne už ani nemůže být možno namalovat cokoliv, aby v tom nebylo nějaké to písmena. Takřka mohu říci, že s písmem stojím a padám. A tato okolnost se na mne samotné začíná zdát jako nejzajímavější, protože na mě už asi nic zajímavějšího není, což ale není pravda. V případě, že bych dostatečně nezapadla do vašich představ, samozřejmě, že se nebudu zlobit a třeba ten pořad alespoň obohatím svými titulky, pokud mi je režisér svěří díky mé 15-leté praxi. V takovémto případě ovšem v titulkách nebudu, protože se do titulků titulkář nepíše. Tak jistě jste si všimli, že režisér Honza Bonaventura titulky Mirce Věrčákové svěřil a vy máte jedinečnou příležitost podívat se, jak takové televizní titulky vznikají. No a Mirko, na svoje jméno nezapomeňte, protože tentokrát jméno titulkáře v těch titulcích bude. Se svítí nám jak velký kon, když louhou snášejí se kapky rosy, jen vítr zná můj son. Tak málo snů mi skoupáska šeptá, když soubrat hář už stínu chystá, slíš,
proč tváří máš je mráz a proč se neptáš? Nechce mě vůbec víš. Nezanikej, teď nezanikej, vždyť nevím, kam jít. Klíče mi dej, ty klíče mi dej, ať lehčí. Ať knížku snů nám láska nosí, nosí. Ať souhle dámy víc než já směl chtít. Pojď dát mi vůni, dát mi stříbro rosy, nosí. Ať hudba může znít. Nezamykej, teď nezamykej, vždyť nevím, kam jít. Klíče mi dej, ty klíče mi dej, ať lehčí je snít. Ať knížku snů nám ráno láska nosí, nosí. Ať soubrak dá mi víc, než já směl chtít. Pořád mi vůni dá mistří pro rosy, rosy. Ať hudba může znít. Tak nezamykej, tak nezamykej. Katalog výstavy malíře a grafika Václava Hartmana, se o něm vyjadřuje takto učeně. Dovol, Vašku, zacituju. V celé své dosavadní tvorbě je v úzkém styku se vším pozitivním, co trvá a rozvíjí se v přírodě i v člověku, co dává smysl a poslání životu. Zní to krásně, je to pravda? Zní to moc učeně tedy a ve skutečnosti to je daleko jednodušší. Prosím tě, proč se tolik objevují jablka v tvých grafikách? No tak já mám ty jablka jako vlastně jsou nekonečné jako život, že to jablko spadne ze stromu dolů, v tom jablku jsou zrnička, ty zrnička se zasadějí, vyroste strom, který znova plodí jablka, znova spadne to jablko. A takový věčný koloběh života. Věčný koloběh života. Krásná metafora. Děkuji, Vašku. Představím vám dalšího výtvarného hosta, kterým je Helena Konstantinová, která absolvovala uměleckou průmyslovou školu u profesoru Karla Svolinského, Zdeňka Sklenáře, která se věnuje malbě, grafice a ilustrátorství, také vím, že ilustrujete řadu knih. Helenko, taková velice zajímavá epizoda z vašeho života, určitě nejenom pro nás a pro mě, který se ptá, ale jistě i pro vás, protože máte odžít, to byla epizoda několika letá v Mexiku, kde jste pracovala, žila, tvořila i vystavovala. Mohla byste nám říct nějakou příhodu právě z Mexika, třeba o některé vaší výstavě? No, o Mexiku by se toho dalo povídat tolik, je to tak nádherná země. Všem, když teda máme tady říct o nějakém obraze, který se nám teda vryl do paměti, tak je to zrovna tento. A ta příhoda, to taky nezapomenu. To bylo před zahájením mé výstavy v Mexiku a zpěch. Psala jsem na poslední chvíli titulky, přepisovala názvy obrazů a v tom přišel náš přítel Poncho Elizondo, což je zaměstnáním chemik, ale povoláním duší básní. Takže když si pročítal ty názvy, tak se rozhořčil, jako proč tam mám pětkrát proměny. Říkal, no tak to jsou proměny a říkal, ne, víc fantazie do toho, poezie, já znám naše mexický publikum. A teď se otočí na tenhle ten obraz a říká, to je překrásná a vítr, to je báseň Garcia Lorky. No čas kvapil, tak nakonec ty ostatní zůstaly a tohle se stalo Preciosa y el aire, což byl název. No a v tom už přicházeli novináři a mezi nima byla jedna dívenka, mladá Mexičanka, oči jak hvězdy a všetečná všudy byl takový otázky, jako co je to tady v levém rohu nahoře a co tím chtěl básník říci. No a pak se teda ptala na tenhle ten obraz. No a už málem jsem řekla ty proměny,
Říká, no je to vlastně inspirováno básní Garcia Lorky Překrásná a vítr. Teď ona na mě upře ty oči. Řekne, můžete nám říct, o čem ta báseň je? Takže se mě teda zatmělo. A tak jsem se ze zoufalství jako otočila k tomu obrázku, jako kdybych to tam mohla najít. A říkám, to je vlastně o dívce, která prochází proměnou lásky a pronásleduje jí vítr a ona se nakonec stane jeho milenkou. Když odešli, tak jsem letěla za tím přítelem a říkám, prosím tě, ty jsi mi teda dal. No a chápete teda tu úlevu, když se nakonec zjistilo, že vlastně jsem nebyla daleko od pravdy a že se to neliší moc od obsahu té básně, no. Takže to se mi teda vrylo do paměti, tato příhoda z výstavy. No děkuju. Děkuju vám a myslím, že opět můžeme otevřít prostor pro hudbu a obrázky. Thank you.
Tak jako studiový orchestr Václava Kozla hraje každou skladbu s jiným solistou, tak každý výtvarník pracuje vlastně v jiném výtvarném žánru a samozřejmě také používá jinou specifickou výtvarnou techniku. Například František Valena je šperkař. Vím, že vystavujete častěji v zahraničí než doma, což se mi zdá podivné, ale je to tak. Dokladem toho jsou i tyto dva katalogy ze společných výstav. Jeden katalog je z výstavy v Japonsku a druhý z Francie. Katalogy jsou zde. Dočetl jsem se, samozřejmě ne v tom japonském, že pracujete metodou limožského emailu. Což mě zaujalo, protože vím, co je to město Limož, vím, kde leží, vím, že leží v Provence ve Francii. Co je to limožský email? Email je jedna z nejstarších klenotnických technik, kterou pracovali už staří Etruskové, Egypťané, Římané. Je to práce se skleněným práškem, který se obarvuje kysličníky kovů, nanáší potom na kovovou podkladovou destičku a v peci se při teplotách kolem 800 stupňů Celsia roztaví a přitaví na tu destičku kovovou podkladovou. Podle způsobu práce s tím skleněným práškem rozeznáváme emaily příhrádkový, jamkový a v renesanci právě k němu přibyl i email malovaný. Je to malování emailem na email. Nejvýraznějších úspěchů v tomto práci s touto technikou dosáhli emailéři pracující ve francouzském městě Limoges. Proto se tomu emailu říká limožský email. A den je bez tebe tak dlouhý, čekám tě a čas tak pomalu utíká. Hodiny spí. A čas nedbá o moje touhy. Drahoušku, čekám tě a srdce mě říká. Hodiny spí. Zlostně na hodiny hledím a mračím se a moje srdce s tím souhlasí. Hodiny spí. Se s tím souhlasí. Hodiny spí. A hodiny spí. Hodiny spí. Ještě jednou, dnes už naposled budu citovat z katalogu, tentokrát je katalogu Jiřího Ševčíka, který absolvoval Akademii výtvarných umění u profesora Karla Součka. Kabinetní charakter Ševčíkových obrázků může poněkud překvapit u malíře prapůvodně vyškoleného v monumentální malbě. Jsou dokonalým vyjádřením životního pocitu, který se v současné době projevuje nejen ve výtvarném umění. Je to přirozená reakce na svět, který nás obklopuje,
který se dokonale ztechnizoval a ztratil lidské dimenze. Osobně si myslím, že ty vaše práce právě ty lidské dimenze mají. Tak snad by stálo za to, kdybyste se alespoň několika slovy zmínil o těch svých dílech, které budou asi pro mnohé televizní diváky překvapením. A pak prosím vás, Jiří, kdybyste hlavně řekl historku, kterou jste vyprávěl před natáčením o vašem psu, který tak rád pracuje, nebo má rád, když vy pracujete. Vedle práce má člověk samozřejmě si občas udělat jako příjemné pocity, a to je pěstování psů. A my máme doma dva psy, a jsou to vždycky jako matka s dcerou, Fanny, a je to Airedale Terrier, což je krásné plemeno, velice ušlechtilé. No a ta nynější psí slečna, ta má totiž jako kromě krásy ještě řadu dalších vlastností, z čehož je jedna nesmírná pracovitost a taková jako pozornost a neustále sleduje. Samozřejmě taky, když jako pracuju na nějaké kompozici, tak velice ráda sedí a sleduje. No a jednou jsem si říkal, že právě tuto jaksi psí oblíbenky nějak jako překvapím nebo obavím, takže na ten obraz do kompozice do levého rohu dolů jsem jako vkomponoval psa, aby trošku jako iluzivně působil. No a pes zdá se, že jako na to zareagoval správně, protože začal vrčet a koukal a potom jako šel blíž a čuchal a najednou hup a dozadu za obraz. A pak zase přiběh zjevně zklamán tedy, ale jako několikrát to opakoval. Takže jsem samozřejmě už to nevydržel a jako vyšlo to nakonec v žert samozřejmě a bylo to docela krásný takový překvapení, milý a takový důkaz toho psího myšlení a prostorové představivosti. Takže jako celek to vyznělo velice krásně a myslím si, že... Váš výtvarný úspěch, ne? Před přírodou. No tak, takovým úspěchem těžko se člověk může holedbat, ale myslím si, že to bylo velice jako milá záležitost. No to určitě. Nemáte prosím vás náhodou sebou ten obraz, o kterém byla řeč? No ten obraz je tady samozřejmě a je to tamhle ten velký obraz, kde v levém rohu dole právě byl jmenovaný pes. Nyní je tam slečna v zeleném. No a ten pes je teď kde? A ten pes se teď těší dobrému bydlu na kanapy, kde odpočívá se svou matkou společně, mají psí kanapé. Je to naprosto záležitost takové pohody, domácí pohody. Thank you.
To je pravděpodobně jeden z posledních potlesků našeho dnešního pořadu, který patřil studiovému orchestru Václava Kozla. Potlesk samozřejmě patří, i když třeba jenom symbolicky, pak těžko asi budete tleskat sami sobě, i našim výtvarným hostům, kteří přijali naše pozvání, kterými dnes byli Vojtěch Kolařík, Daniela Havlíčková, Jiří Ševčík, Zdena Marie Nováková, Rastislav Michal, Helena Konstantinová, Alfred Strejček, promiňte, František Valena, Václav Hartmann. Samozřejmě jsem nezapomněl ani na Mirku Věrčákovou, která právě dokončuje svůj poslední titulek dnešního pořadu. Prosil bych titulky na dvě kamery. Začneme trojkou, titulek Námět. Rozdělte si to, pojedem. Najížděj. Další.